Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska to se nás čeká. To bude hrozivé. 25 naložených plných flíglů. Já se na to kouknout. Můžu to je takové to fakt jako velký vláček. No. Je v tom. Dával jsem to, jak jsem tam chtěl, ale většinou v tom je řepka. Můžu vidět jakože fakt 25 plně naložených flíků. No, já mám to plně tady jako upřesně, no, že skvůneme tady, tu garáži. Můžu vidět jako 25 flíků. Že zapojil jsem tady asi jenom půl hodiny, protože... tak se jdeme do Tatry. A jdeme to projet trošku, no, jako musíme zkouknout jako. Nechci se tomu jet, nechce. Musíme dojet do vlaku, protože jsme se viděli předchozí video, co dokážou české stroje. Tak tam jsme vlastně původně jeli jenom z kolika, z 8 flíků, no. A teďka jako jedeme Tatrou, no, aby to tomu směre, takže musíme jet tam a zpátky. Tam samozřejmě vyklopíme. Tyjo. Teď to vůbec nejde, sakra. Když se tady jako někde otočil, abych viděl kolik, tak to nevím, ale chce to mít píš. On to ani musí neklesnout, to je tady prostě. Jo, ale jakože by se to mě jako nějak chtěl, jako je to se jako dvakrát nechce. Ale jako, jde to zatím, no ještě. My vandalové jedeme jako z Kipolice, ale chtěl si to být trošku teda rychlej. Chtěl si to pořádně rozdělo. Ale je trošičku nabírá na rychlost, tak tady jenom to jsou takhle přes půl roku. Ale furt teda napíčám ten škodovka, no teda jako vytáhneme to teda daleko dál. Vlaso, jeď! My to nevím, my jsme to v tamhle ještě, jo. Ty krásu, my to nedáváme. Jiří, pěstíme se, pojď. Jak jsou tyko úplně nahlí, cože? Kdyby tady bylo vidět, kolik se to přehrývá, jako třeba. Hlavně, že s tou trošičku můžu, ne, tak nerozjíst. Jo, protože jsou to bylo 4 km hodně. Tady konvoj, sakra. Teda ne konvoj, vlak. Tady se nám to posadí na zadní a budeme v pičicích. Tady je to píš, tady s těma, ne, s tím větším flígrem se 40. Zmodovanou samozřejmě. Pamětka ukážu. Tady, a jel jsem tady s tou 40, tady s tím Ursusem. A jel jsem tady s tím vozejkem, tyjo, to. Jsem tady postavil na zadní a už to nejel.
Já si to, jak to budeme je ublížit jako hráči. To je nebrý, se sebe, co se hráči. Tam je stupec. Ale to mi si líbil, tam ten předtím, ty kdo se to dostalo. Ne, tak už nevím, to se dostává. Tady bychom to asi, ne to, tak asi budeme ještě chvíli. Ty krása, tak to ne, to ne, to ne. Ale dneska se to zapomíš na 4 km, tak prosím, trošku za 3 km. Ty, ale je to úplně hustý. Můžeme ještě opět tamhle dole sakra. Ještě kolik bude možná trvat. Nebo... Už jenom 6 minut. Ubrzím sakra. No tak dobrý, ubrzím se, protože jsem nebyl tak rozpuzený. Dalších 10 minut později. Budeme teďka vykládat sakra dlouho, sakra. To ne. Je to asi dobře, kam mě zpustí, no? To se nám nestalo, že ne? No to nemůžeme ani odpojit, sakra. Teď jsme v prticích, ale totálně v prticích. My se tady nerozjedeme. Ne, to se nám nestalo, že ne? Ty krásu, to teda jsme zatřasili, to trošku tak. Shit, to nejde 20 minut. Ty krásu, to jsem teda nečekal, že jste to nedohodl.
tábor, akkor tök dobom, hogy hogy tudjuk otthon hódni, hogy én az apomnyal vasítsuk, úgyhogy... Szerintem ezt azt fogta a helyet, és... Vrom se to sám s nějakým hodně velkým mapou. Vrom se to zjistit nějaký silnější vozidlo. To by bylo asi nejlepší. Jeď! Vole, mi to furt asi nedáme. Jeď. Tak zkusíme šest. Ten kamion je najít dopředu a uvidí, co tam přestřelí. To je prostě jiné. Tady pořádně rozumíme. No. Vypadá Martině trošičku, ne, nevypadá. Já jsem si dal do zpátečky. Ale ty krásy, ale že mám. Ale teď už dobré v pohodě, si myslím. Teda tu tazuru za parku, tady podom se pojedeme, co je tu follow me. Bere za náma. Myslím si, jako, že tato track je na to strašně slabá na mapu, ale zpátky si doufám, že je lepší. No to se nedozereme ty vole. Asi srandu nebo co? Hezký pohodě, Rika. Kdyby tady chtělo vyřadit, tak normálně vyřadím, máme tam tomu trošičku větší kotel. Thank you.
teď jsme v půlce, no. Plus minus. Jeden mus a budeme v půlce, no. To se nerozjedeme ani. To rozhůlíš, malý výtka. Věřím. Smutka moc to nějak rozhůlili. Teď jsme přímo za půlku, no. Asi tak jeden vozej jsme za půlku. No, dva, tři. No, no, tak já to tady budu muset ukončit, protože aby se nevešel do časového limitu na YouTube. A udělám to na dvě části, no. Tak zatím, čus.